Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody a dneska u speciální epizody ze hry Way of the Hunter. Je tu Halloween, takže tady máme takovej speciální Halloween event právě v lovecké hře Way of the Hunter. Pojďme se na to podívat, tady jako musím říct, že čas máme, hele, jaký máme čas, pojďme se na to podívat, máme 21.29, takže noc nám právě začíná a protože je Halloween, tak je to tady celý, ty kráso, teď jsem se až sám sebe lekl, tak to tady máme pěkně vyvedený s pěknou výzdobou, nevím teda, je tam vidět ta svíčka, hele, není, to jen tak svítí, protože já jsem si říkal, že by to někdo dával takhle na sedačku, to by bylo hodně ostrý, takže je to tady plný nejrůznějších dýní, nevím, kdo to tady teda vydlabával, já určitě ne, ale musím říct, že ty dýně jako nevypadají vůbec špatně, čověče, ale co dýně? Pojďme se podívat ale na ty úlovky, protože, hele, ty kraso, jim svítí normálně v oči, tak to je hodně ostrý, jako. No a samá dýně, tyjo, samá dýně, tak kam se podíváš, tady nahoře dýně, všude prostě dýně, co těm husám, no těm taky jako svítí, asi to vypadá v oči. A tady další husy, já tady nemám, jo tady dívej se, pěkný, hele, hodně dobrý. Jo, musím říct, že to je vypovedený, tady není jako nějaký speciální Halloween úkol, aspoň jsem to teda nepostřehl, protože když se podívám do svého seznamu úkolů, cíle, tak odpověď je v masu, to je úkol, který mám dodělaný v rámci nějaké příběhovky, medvědí, steak, chimichurri, to taky podle mě není nic do toho, do Halloween eventu. Záhon růží, ten už tady mám dlouho a úkoly organizace vysoké zvěře, lov 5 jelenců ušatý s kondicí, to je starý úkol a všechny chutě světa, získej 10 gramů jezevčího masa s hodnocením trofeje 4 hvězdičky. No hele, na to já prdím, my si pojďme zkusit ulovit nějakýho tady bělovocasáka, něco takového. A podíváme se, jestli když si ho ulovíme, tak jestli bude mít taky takový svítící oči. No hele, pojďme, vyrazíme do lesa a pokusíme se něco ulovit. Já si myslím, že by to neměl být žádný problém, prostě tady vyběhneme, znám to tady, něco potkáme, picnem to a mrkneme se na to. Hele, tady jsou. Ty kráso, tady jsou, dívej se, jak probleskujou. Tak to je hodně dobrý nářez, já jsem si musel svítit, ale dívej se, tady jsou ty jejich očička, jelenec das klidný a jenom tam vykukujou ty červený tečky, tak to je, počkej, jak já si tady čupnu, takhle. Nejsou zvyklej. Jo, tady, vidíš, ty kráso, tak to je hodně dobrý. Já tomu říkám pěkný halloweenský event, jak to mám rád, hele. Co to je, samice, není tam nějaký samec, jo, dívej se, teďka jde ty červený oči a tady jde další, ty brďo, hodně dobrý. Já nevím, jestli vy tam něco vidíte, jelen tušatý samice, co toto je? Mládě samec, sakryš. No ale pěkně je vidět, hezky kamaráde, jak je daleko. Tady neukazuje, jo počkej, ukazuje 190 metrů. Co tady? Samice, pojďme pěkně pomaloučku, tak to je moc povedený. To je moc povedený, pojď. Nevypadá to tam na žádného samce. Pomaličku se připlížíme, ale já si tady ještě počkám. Uvidíme, jestli samec, no tak dobře, tady ten vpravo je třeba samec. Tento je samec, pojďme na 150 metrů. Nehejbejte se mě, ono se to bude blbě střílet, protože tady fakt nic nevidím, jsme na nějakých 170, oni jsou, toto je ten, to je samic, co toto je? Samice, já jsem tam měl někde i samce. Dospělý samec, toto je dospělý samec. Tak tento půjde. A počkejte, kam vyjdete, co je toto?
té mládě. A tam je úplný prdlajz vidět. Jo, ale tady je dobře vidět. Takhle je dobře vidět. Nástřel bude 150 metrů. A tady tento. Kdyby se zastavili. Počkej, tento se zastavil. A to se bude dost blbě jako dostopovávat, musím říct. To se bude dost blbě dostopovávat. Pojďme na to. Hele, pojďme na to. Zapnu si halogenku. A snad jsem ho teda nějak dobře trefil. Počkej, počkej, co to tam si... Hele, to je von! No ty jo, tak to mě podržel, je tam dobře trefenej. Podle mě... Jo, dívej se, ty jejich oči tam. Ty jo, to je bludičky hadra. Pojďme se na to podívat, já si myslím, že toto je on. A leží tam, jak říkáme my, lovci z Call of the Wild. Počkej, to tady je. Nic. Počkej, počkej, tady je. Nic není. Určitě zasl v ohni, čověče. Nebo minimálně blízko v ohně. Jo, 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 pojďme se podívat. Pojďme se podívat, a to se to hnedka jinak dostopovává, když ho tady vidíš, ty brďo, jak na podnosu a tam vzadu. Krucina, divé se, ti jsou tam čili. Ti jsou tam čili, no ale tento tady leží pěkně. Hoho, to je jeho, tady jsem ho trefil, takže úplně, úplně nezasl v ohni, ale daleko neodběhla, dívej se na něho. Ty kráso, tak to je, to je, to je pěkný. To je pěkný. Pěkně, hošánku, pěkně. No, a co ty seš teda? Co ty seš teda zač? Jo, dívej se, mu to aj tady svítí. Jo, nedostal to vůbec špatně, člověče. Nedostal to vůbec špatně. To byl nějaká sušinka. Hele, no, tady to má taky. Trofej je jedna hvězdička, ale úplně výborný. Já si ho vlastně nemusím ani jakoby preparovat, protože... My jsme se spíš chtěli podívat na to, jestli on teda bude mít ty očiska červený a zpět. A jak já to mám udělat, čověče? Změnit. Organizace vysoké zvěře. Já si musím totiž aktivovat ten úkol, cíle, organizace divoké zvěře, aktivovat. Tak a teďka, když to dám... Prodat. Ano, takhle to je. Já jsem to nikdy nevěděl, jak to jde, takže teďka už to vím, že si musím ten úkol aktivovat a pak to vyjde. Tady mám nádherný vlky. Nevím, kam oni jdou, na jako, kam jsou na cestě, kam tak, nevím. Na cestě jsou kam, já jsem je čekal někde tady víc zprava a heleme se, tady jsem se zasekl. Tady jsem jako se hodně zasekl, ne nějak, hodně. Tak, pěkně tady jdou. My jsou dost daleko teda. Tady nic. A co, máte tam hoši nějakou zónu? Já ani nepoznávám, co je co, kdo je samice, kdo je samec. Ani jim ty oči moc nesvítila. Ale nějak se tam zastavují. Jsou tam cca na 300 metrů. Pojďme se trošku ještě přiblížit, jestli si budu moct aspoň vybrat třeba koho bych střelil, co tady zprava. Počkej, tady jsou... Pozor! Jo, to jsou kamzíci. Nekecej, já svítil jim ty očiska. Ale hoši, já bych radši toho vlka teda. Ale vlci jsou jako na pochodu. Co toto je? Dost pozor, pozor, teď mě to ukazuje, kdo je kdo. Vím, že oni jsou prostě na pochodu. Co tady ti kamzíci? Jo, jo, pěkně. Pozor, tady ještě. Tady jdou další a kamzík. No hele, počkám, co ti vlci? Ti očividně už někam zmizeli. No když nedám ty vlky, který jsem chtěl, já jsem chtěl původně medvěda, medvěd nevyšel vůbec. Teď jsem tady zahlídl ty vlky, vlci teda taky už jsou na ústupu.
Tak když bude nejhůř, tak stále jsou tady ti kamzíci. Z těch by se teda dalo vybrat a očím svítí taky, takže to svítí všem. Kruci, kruci, kde jsou ti vlci? Tady už asi nic. Kamzíci dobrý, hele jo. Tak co, hoši, kamziku tady je jak hrom. Tady jsem vpravo čekal ty vlky. Ti tam na to vyloženě kašlou. Je tady něco? Není. Takže odnesou to ti kamzíci. Ne, ještě to tady obhlídnu doleva. Ne, vlci nic. A tak by tady bylo nádherně. Ježišmarja, co ty tady, jo, tak tento, to je on, 150 metrů, tento by to mohl být, čověče. Počkej. Je to tady tento. No tady ho, než ho najdu, ty broďo, a ještě v noci, pomůže mě k něčemu ta, no, ta lampička asi úplně k ničemu. Ty kráso, tak to bude zajímavý ho dostopovat. Střední jest, jo, tady leží, nekecej, a svítí, no, nádej. Kámo, ty svítíš jako hrom teda, kamzíku. Tak co, jaký jsi to dostal? No, očiska má dobrý přehled. Hodnocení lovu, proč mám špatný to hodnocení lovu? Já jsem na něho... Počkej. Proč... Co toto je? Samec dospělej. Hodnocení trofejí 2, ale nevím, proč nemám žádný hodnocení lovu. Jo, možná, že ho lovím v noci. Teď si úplně nejsou teda jistý, čověče.
Vřešla do něho jedna rána. Tady jako vlastně vůbec nevím. Hele. Tady jako vlastně vůbec nevím. A je za něho nula peněz. Samec dospělej 103, 22, 51 střelenej. Jako myslíš si, že by to bylo jako tím, to se mě nechce, tyjo. Já takhle můžu ho, to je teďka novinka, to jsem nevěděl ještě. Takhle ho můžu zkontrolovat. Zobrazit, krucinál, ty bláho. Jo, tak to je hodně dobrá. To je hodně dobrá biologie. Ty kráso, tak to je, to je hodně dobrý. To čučím teda, to čučím. Dobrý, hele, nevím vlastně, proč mě to nedalo za něho ty penízky, jako nevím, kde jsem. Pozor. Pozor. A ježišmarja, tady jsem si vyplašil ty vlky a to jsem... Ježišmanko, ty jak máš vědět, že tady jdou vlci? No, tak to je teda věčná škoda. No nic, přesunem se semka. A stoupni si. No, prohlídnem si ještě tady tu halloweenskou výzdobu, která je tady fakt teda super, jo. To musím říct, že se mě líbí, takže dneska jsme se mrkli na Way of the Hunter a jejich speciální halloweenský event, který nezahrnuje žádný speciální úkol nebo něco takového, ale myslím si, že ta výzdoba opravdu za to stojí. Nejsou tady ještě nějací? Nejsou. OK, hele. Takže to je pro dnešek z Way of the Hunter všecko, díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau bando.